Nebudem do zítra s tím. Já s tím počítám, já si potřebuji odpočinout. Vyzvedni to! To nejde, vole. Ale jde to, ty To nejde! Píči, vole. Já jsem na toho taky nohama, vole. Já se s nima živím, vole. Tak jdem, pojď, ještě dolů. Tak já si zkusím na to takhle Vole, stoupnout. už to sedí na píše, vole, já to asi nepomůže. To musím přizvednout. Bude jít teď. To nejde, vole. Jej! Pak je svině pomluví, vole, na chladu, vole. To je jasný, proč to furt zkoušíš, už to zkoušel 1000krát. Seru na něj, vole. Jo, je to tak. Za to si můžeš ty, ale. Jo, to jsi tak dutej, že za to náš teďka přišel, ty vole. Kriple. To je pecka, ty my jsme stejně kámoší. No, jak Rom, ty vole. No, protože já mu pomůžu. A on pak řekne, že jsem debil, že každému pomáhám, ne, vole. A Já mně už si to nikdo udělal nepomohl. 1000krát, ty vole. Dělej, Pak pojď. ještě řekne, že jsem bosel, že mu pomůžu, vole. Ne, osel a osel. A já jsem frajer a říkám ti oslíků, vole, píčo. Až budeš osel, tak jsi úplná sračka. No tak to tam teď napíše, vole. A pomůžeš mi, nebo tak budeš sedět jak retard. A teď tady je nás dost, ne? A vidíš, jakože nikdo není taky, jako musí se najít nějaký dobrá. Si tak rozumíte, ty vole, na ty Ty teď vypadáš jak ten Miloševič, ty vole. Ty tož taky hubu. No, mohli bychom odsoudit taková No jasný, to víš, že jo. Já mám naviják, ale 10 let teďka jsem si vytáhl. Vole, ty už jsi tak nadřenej, že máš prodřený rukavice, vole. No, tak. A taky o tobě jezdím. Jdeš jít na pomoc tím Makore, nebo ne? A proč jenom na mě, ty vole? Protože jsi jediný ochotnej, jediný normální. Jedinej debil, Taky. Že jo, no, a máš po píči, vole. A máš po píči a teď si pomož, vole. Posral jsi to. A akorát jsem se Neser chtěl mě, nebo zvednout, volám vole. policajty na tohle. Akorát jsem se chtěl zvednout, vole. Sedu na něj, vole. Ty jsi hroznej to, ty vole, víš? Měkkej, vole. No, že takový, vole. Ale jízva, koukej, tady jsou brouci, vole. Tady důvěřivej. Jak jsme běželi všichni, vole. To by jsme běželi všichni pryč, vole. Tak zavolej myslivcům, ať přijedou, jinak máš smůlu, vole. Hele, oni mi to sežerou, rozežerou Nebo musíš brouci. jak můj mladý, vole. Někdo vystřelí, vole, za tebou, vole, tak jedeš, vole, z toho, co se nedá, ty vole. A pak už jsem ho tam nedostal, ty vole. Jdeš mi teda pomoct, nebo ne? Jeli jsme okolo. Nebo na mě taky Ne, sereš jako ty kriplové. dobrý pocit. Ale já Ne, ti jdu nechci. s tebou. Ale můžu ti odpovědět za jízvu? Ne. Vemu odpověz, máš to dovolený. Jo. No, tak budem. Sere na tebe, jak ty Tak ostatní. budem sedět a kouřit jak čuráci. Tak si dej cigáro, ať si uklidníš, vole. A pak třeba na něco přijdeš. Jo, hoši, tady to máte, vole. Tak, a je to. Ale proč to mám usrat já, vole, chápu. Ty máme ti sem složit všechny ty zla, co si provedl, ty vole. To tady budeme hodně dlouho, To je ty taky vole. řekni jediný. Ty vole, už jenom takový to globální, ty vole, když se někomu je... Globální, no. Už jenom to, že seš, vole. Jo. No, sám bych to líp neřekl, vole. Ty vole, to na YouTube, vole, to se budou bavit, ty vole. On si mu, čemu si nerozuměl, jakýmu slovu v té větě drž hubu. Já bych ti pomohl, ale mi ses nezeptal. Já se ti zeptal za chvilku. Já to Ne, jeden je málo na to. Ale když on ti nabít pomoc, že tě vytáhne, ty si nechtěl, že to vyjedeš, tak koukej Ale mazat, dozadu, vole. že to vyjedu. Koukej mazat, vole, my tady na tebe věčně čekat nebudeme. Jako